jsem Jášek. Dobrý den, dámy a pánové, kamarádi, kamarádky, kluci a děvčiska, a dneska je souseda a sousedky z Blatnice pod svatým Antonínkem. Já jsem vám zahrál pěsničku Když jsem já šel přes hory, kterou jsme v mládí zpívávali tady v Blatnici, a zahrál jsem vám ji a zaspíval, protože toto video vyjde, když všecko klapne, v nedělu 13.11.22. A od 19. do 20. budu u nás hody, tak té příležitosti jsem to zahrál. K tomu hodovému týdnu. Sice to není to, co to bývalo, protože já pamatuju hody, které trvaly teda týden, ale vče je to kratší, ale to nevadí. Na tuto pěsničku mám krásnou vzpomínku, protože velický cigánský muzikant Jane Kubík, vynikající basista a lepšího basistu už jsem, co se týká toho tradičního hrátí, nezažil. On umřel tak v roce 95-96 a já jsem měl 90. možnost s ním hrávat a bavit se s ním a vykládat se s ním, prostě jsme byli kamarádi. A on vždycky říkal, tuto pěsničku hrál Jaroš Staněk vždycky v A-dur. Tak já jsem vám zaspíval, zahrál platnickou variantu, Jaroš Staněk to hrál trochu jináč. Kdo to byl Jana Kubík, už jsem vám vysvětlil. A v čem vám vysvětlím, kdo to byl Jaroš Staněk? Tak Jaroslav Václav Staněk byl zakladatel, primáš, choreograf, živá duša Hradišťanů, který založil, tuším, nevím, to v Čelkaně vypadlo v kterém roce, 50. rokách prostě. No a nasadil vysokou laťku, co se týče toho muzikánského tradičního umění, a po něm to přebral v 70. rokách, až nemohl a už
až umřel on potom, po něm to přebral na jeho přání Jura Pavlica, který to posunul ještě dalej. A já myslím, mně se líbí naša tradiční muzika, když je autentická, což Chill mizí, ale prvej ty huci byly autentičtí, takže já mám rád, já nevím, Kubíku a Ňorku Vrbecký a Slávka Volavého a tohoto Jaroša Staňka velice. To byli vynikající muzikanti. Ale myslím, že není jenom možné se ohlédat za sebe. Že je potřeba se podívat i na současnost a udělat si nějaký výhled do budoucnosti. Takže to je otázka, jak tu tradiční naši muziku hrát. Nejlepší je to hrát prostě tak, jak to vidíme, myslíme a cítíme, autenticky to podávat, jak to máme ve vnitřku v sobě. Takže už jsem pozdravil všeckých, tak ještě jednou zdravím sousedu a sousedky z Blatnice. Tuto pěsničku jsem věnoval i vám. Doufám, že hody budou pěkné, veselé a v přátelském duchu. Děkuji vám za přízeň, kterou mě zachováváte všetci, za pěkné ohlasy, za reakce. Samozřejmě jsem rád za like, za to, když si dáte odběr mého kanálu, za to, když zazvoníte na zvonek, to mě potěší a také mě to pomůže rozšiřovat prostě ten můj kanál. Já se s váma loučím, těším se na zhledanou v příštím díle, to už bude v adventu. Ať jsou hody veselé a ať se nám daří!